Čusy vás u posledního adventního speciálu z A. Dneska si postavíme stromeček a půjdeme zapálit poslední svíčku. Takže tak. Na to ten díl jsem se těšil docela dost, protože já rád tak stromeček mají. Jo, a já vám ho chci ukázat, já už ho postavil. Tady je. Takže já se s vám nekecám, takhle lehký vám to neudělám. Já jsem si tady připravil ingredience, no dobře, ingredience asi úplně ne, ale tady to a jde. Tak chci to mít takhle, aby to bylo takový vyvážený. Jo, to možná bude možná trošku vysokější. A mně se to nechce dodělat celý. Takže teď už budeme pokračovat takhle. Ten díl možná bude další, protože si musím rozmyslet, jak ten strom postavit. Ta. No zatím to vypadá jako něco divného. A tam jsem to neudělal. Oh. Si vezmeme nějaký materiál. Já jsem slovník sám o sobě normálně. Tak. Já si tady udělám jakože nějaký čalamádníky. Tady nějaký stožáry. Stožáry, ty vole, co to je? Já jsem opravdu dneska nějaký naladěný. Stožáry. Ten strom jsem jednou stavěl na počítač, takže uvidíme, jestli bude stejně hnusné jako tady. Ne, to nevím. Ten díl bude možná dvě, ne, to se mi nechce potom vysílat. Sakra. Mně dochází ingredience. To není dobré. To je moje lešenářská skála. Svobody a tu já potřebuji. Možná budu teďka, protože to natáčím rád trošku jakože divnej, takže mě omluvte, já jsem občas trošku naprehunelej. Kurva, co tam nebo. Tam je papůra. Toho jsme si nemohli nevšimnout. No ale, kurva. Lešenářské nářadí došlo. Uj, tak to je dobrý. Tak zbytek lešenářské sračky uděláme takhle. Lol, tady to vypadá ještě hodně blbě. Tyjo, já mám možná málo listí, to se to nezdá, tyhle. Tyjo, to jsem udělal takhle málo, ty vole, a hned mám jeden z tak pičí. To je na nic. Už to vypadá trochu jako strop. Ale jo, už trošku.
bych to chtěl udělat sem. Do tuhle ty výšky. Kurva. Bouchnu do něčeho, co neexistuje. Takže asi se je lehše na skepíčoviny dám dolů. Jinak vám chci jo, to vám potřebuji asi na konci videa. Já jsem debil, proč to dělám teď. Proč to dám videa na štědrý den? No, protože na štědrý den nebudu mít čas. Tak to je jednoduché. Budu tady zařizovat vlastně večery a budu takový hlavní hostitel, to se nestává každý rok. A to je moje soukromí, to jsem vás říkat nemusel, protože vás to nezajímá. Ty krávu. Jsem malinko přemrdal. Tak. A jako... Takže tak, no. Zase tady prdnu k tomu papoucho. No to ne zase. A budu tady, tady se mi to líbí. What's up? What's up? Počkej, ne. To má, lol, mám jenom 61 listí. Tak to je lol. Tak to je lol. Si až srandu, ne. Ty vole, témo, má jako celá randál. Lola, já mám takhle málo listí, no do prdele. No takhle by ten strom vypadal hodně divně. Kurva. Tak si své lešenářské píčovi sejmu. A budu muset jít natěžit další listí. Tyve, to je na hovno. To je dost na hovno. Mám nůžky ještě. To nemám ani nůžky. Počkat, to si proto jdu. Doufám, že tu ten díl nebude zase 30 minutový, to ty vole, tu bych renderoval 3 hodiny. No to doslova. Teď mi došlo, proč to já neudělám z těch želez. Vyčerpám všechny zásoby. Oh jo, yeah, boj. Ja boj. Ne, já chci udělat bloky do prdele. Já takhle to musím v kraftě. Jo, 11 bloků. To, no tak to mi pomohlo, ty vole. A aspoň si můžu vrátit nějaký iron. Tady gold. Ale já ten iron ještě budu potřebovat. Já mám nůžky, ty vole. Lol. Jsem ale debil. Ty vole. Myslím hlavou. A doknou. To je britský, když už jako britská angličtina. English is very big good u mě. Z dálky to vypadá dobře. Ne, to ne, ale... Nebojte, ono to bude vypadat mua. No to asi ne, ale bude to mua. No ale já jsem, a jo, creeper strom, yes. Ty vo, what the fuck, ty ve, teď jsem selek. Co to kurva je? Ty ve, vždycky, když je někde západ slunce, ty ve, tak je to zalagovaný jako kráva. Nebo se načítá world. To se taky může stát. Ty vole, když je noc. Mi došlo docela brzo.
A jedem. A jdem pryč. Okamžitě. Okamžitě. A já bych se musel vyspat. Je, to musím nahoru. Ty vole, to je namáhavý. To musím po schode. Po schodou, po schodou. Já jdu po schodou. Teď mi něco vletí do baráku, já se naštu. Maximálně ptičku vrátit, ale... We fuck you, Mary, fuck my life. We fuck you, Mary, my life. Fuck you, my life. Dobrý. Konečně. A máme dostatek listí aspoň. Jo, to jde. Tyve, to ještě je. Tak. Příští rok bude mega moc recenzi, protože půjdu na mega moc filmu. Ještě možná bude recenze, já nevím, jestli na tom džungli, ale jak už tady žádnou recenzi tuto jenom nevidím. Já mám dřevo. Ha! Lololol. To je to, než postavím, to bude jaký chvilku trvá. To tady budem těch 30 minut normálně. A to mě naštve. Jo, ale já to potřebuju níž. Tolik ne. No, jestli to půjde tak tím tempem, tak to budu mít hotový zítra. Já to nechci dělat na dvě části, to nechci prostě. A možná budu muset. Já nevím, do 30 minut to snad zvládnu. Při nejhorším to vyrenderuju zítra na štědrý den, když to se vůbec ne. Strom jako kráva hotov a jsem spokojen. Ty vole, no tohle potřebuji úplně nervy normálně. Mě to listí zase dochází, ty vole. Doufám, možná ve sklu něco budu mít. Ach jo. Ještě tomu to mám blbě. Shit. Dneska se mi nedaří ve speciálu, to se mi nelíbí. No, ta dobrý zase níž a jinam. Ty vole, kurva
by šlo. Tady už to zvládnu. Fú ty vole. Já se těším, až ten strom podpálím. A zase musím těžit jako rýlí. To není normální. Tak by řekla Jolanda, to není normální. A jsme piči. Tady mám creeper strom. No se neviděl, že papoušci snášejí vějce. 16 minut, no to jsme tady požehnaně dlouho. Kurva drá, to bude dlouho. Počkej, proč koukám do sídu. No, to jsem si pomohl. No, tady to asi hovno bude. Jo, men, rysi, jdi do prdele. No. Kurva. Jdeme těžit. Já nemám nůžky. To není adekvátné. Tyve, já to musím ještě ozdobit. Ježišmajra. Ježišmajra. Jedu na koni. Ne, dobře. Je už začíná rabat. Jedu na koni. Ježišmajra. Tyve, tady propaguju písničku. Co to kurva mi, jo? Co to, what the fucking that? What the fucking that? Já mám takový slovník, že to bych mohl rozdávat. Abych rozdával i pusy klidně, jo, ale holkám teda. Nikomu jinému. Ježišmajra. Ano, holku nemá, tak... Prosím, nerypujte do komentářů. Nemá holku! Tak to je piči. Že nemáš holku. Ale... Jo, je to v piči, ale... Já to neřeším, ty. Nesmíš to tak řešit. Čím víc řešíš pičoviny, tím víc je to pičovina. Jop, logika. Já vím. No tak, no tak, jo, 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 jo. Ne, já chci tuto list. To je požehnanější pro mě. Tak a to zase nebude stačit, já to vidím. No už to aspoň vypadá trochu jako strom. Už jenom opravdu malinký kousek a... Je to strom. A mě z toho jebne za chvilku. Jako když dodělám... Tohle bude ultra dlouhý video. Takhle dlouhý video, to jsem ještě netočil. Tak, oh. Jebne. Ale ne. Ještě tady to ne. Proč? To je stupidní. Ach jo. Jsem si ten strom měl ty vole postavit za kamerou. To bych udělal možná mnohem líp. No to asi prcnu na dvě části. Když ne, no to chci mít na jednu. Kdyby to video bylo 40 minutový, ani nevím jak dlouho by se to mohlo renderovat. Fú, to jsem ještě nepřemýšlel. Asi docela dlouho, ale. Protože 20 minut tady už dělám strom skurvený. A to mi sere.
Měl bych zrychlit a dost. Ježišmarja, no tak. Už to je jenom kousek, no dobře, velký kousek, ale... Tvé stavět strom v Minecraftu je někdy náročnější než v tom reálu, skurvený. A to on teď nekecám. Ještě tady, ty krávo, tak to mi jebne, to mi jebne. Dominika jste ještě neviděli, asi úplně jsem nějak vyrageovan, no myslím, že dneska. Prdel svatá. Jsem řekl prdel svatá, lul. Už mi začíná hrabat. Ne, a tohle video bude 40 minutový, já už to vidím. Že to se bude renderovat tak dlouho. Tak dlouho, že to nebude nádhera. Si tady osvítím stožár. Nebojte, já umím i v blbých situacích vtipkovat. Se laví. Teď přijde creeper a celý mi to posere a já se vyrejžu. Takže já jdu veselý pryč. Nebojte, v tomhle díle to dostavíme, ale mě to jemne. Má to 22 skurvených minut, to si já jsem. To bude moje nejdelší výroc, ne to ne to. Já jsem měl i 39 minutový. To byly větší rekordíky. Tak uvidíme. Ale už mě to vadí. Už mi to hodně vadí. Se laví. La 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 se laví. No tak, teď už opravdu bych chtěl to dostavit. No tak, dovolte mi to listy svaté. Já chápu, že vaše pomsta je sladká. No tak. No dobrý. To jsem toho teda řekl. Že ty listy z toho bouchly. Počkej, už to mám hotový. Ty čtyři strany. Ty vole jo. Ach jo, ne, to bylo tak úplně utrpující, teď už to bude easy, no easy ne, ale musím ještě nadizajnovat, ale... Ty vole, 30 minut, no to bude víc, ty vole, když ještě chci jít někam a popřát vám, vole, šťastný Vánoce, Velikonoce a všechno možný.
neřeším. Z tuté strany to něco čmrdnám. Takový WhatsApp guys, děkuji. Já už si s tím nehodlám srát. Ještě tady ne. Jo. No a tady už to udělám úplně dementně. Takhle. Jo. Ne, já už se s tím nechci srát, tak proto to udělám takhle. Bum bum. Bum. Nesem vám noviny, poslouchejte. Všichni bouchne ouško svaté, neslyšíte. Jo, pilně a neomilně, jo, pilně a ne. Poslouchej. Nesem vám noviny, poslouchejte. Nesem vám no, poslouchejte, pilně a neomilně a tak dále. Bumbác jeden, bumbác jeden. Ne, jo. Ještě nějak. We fuck you, Merry Christmas tree. We fuck you, Merry tree. We fuck you, Merry Christmas tree. On the way. Da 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 da. Ne, sakra, já bych neměl zpívat, to potom bouchnou všem už. To bychom nechtěli úplně. Tak. Andělsky to tady postavím. Ještě goldíky. Toto znělo divně, goldíky. No a konečně to máme za sebou, tyhle. O! Takže já vám přeju šťastné Vánoce a tak dále. A... jo. Čuznus, ať se vám lépe dýchá. Čau.